křesťanské rodině. Bobby, ty mě děsíš. Co se s tebou děje? Myslíš si, že je homosexuál? Ne, není. Se o odlišnosti nediskutuje. Vím, že když budeme věřit v Boha, tak to zvládneme, si jeho pomocí tě vyléčím. Pořád tě máme rádi. Jo, díky. Přijmi mě, jaký jsem, nebo je konec. Nechci za syna geje. Příběh matky, která vlastní vinou přišla u syna. Bobby byl dobrý mladík, ale byl ztracený. Oba jsme udělali chybu, ale už je mrtvý. Nemůžeme ho přivést zpátky. A teď hledá cestu k odpuštění. Slepá víra je stejně nebezpečná jako žádná. Za Bobbyho smrt může přímo nevědomost jeho rodičů a strach ze slova gay. Modlitby za Bobbyho. V sobotu ve 20:15 na Joj Cinema.